Milé sestry, milí bratia, mám veľkú radosť, že môžeme tu byť po 11 rokoch v Bratislave. Ja som tu naštudoval už v minulom storočí, ak hovoria moje deti alebo naše deti v stredoveku. A som rád, že spoznávam mnohé tváre. Mám jednu otázku pro muže. Kdyby se vás teďka někdo zeptal na ulici, abyste řekli datum svatby sobáša, byli byste to bez rozmyšlení schopni říci? Vidím úsměvy, někteří jasné, brat farár jasné, někteří další určitě také by řekli, někteří by vzpomínali, protože každý jsme nějaký. Přiznám se, že já jsem měl problémy s narozením svých dětí a hlavně, když jsem měl jít na třídní schůzku, ono se to každým rokem měnilo. A tak jsem vždycky musel se zeptat někoho z vyučujících, prosím vás, kde chodí můj syn, je asi ve 2. nebo ve 3. třídě na střední škole a tak dál. Byly to celkem zajímavé příběhy. Chceme společně dneska přemýšlet o manželství jako celoživotním vytrvalostním běhu. Ale uvědomuji si, že jsou tady možná mladí lidé, kteří očekávají na manželství. Možná jsou tady mladí manželé, kteří před nedávnem spolu vyběhli na společnou cestu. Jsou tady manželé, kteří už možná mají několik desítek let té společné cesty za sebou. Jsou tu možná i takoví, kteří už ztratili svého spoluputujícího partnera. A tak je velmi těžké hovořit ke všem. Ale když jsem četl téma toho Národního týdne manželství, které máte, tak jsem si řekl, ano, je to téma, které je pro všechny. A tak bych chtěl přečíst slovo z listu Židům ze 12. kapitoly, 1. a 2. verš. Prosím, abychom z úcty k Božímu slovu povstali. Odhoďme všecku přítěž i hřích, který se nás tak snadno přichytí, a vytrvejme v běhu, jak je nám uloženo, s pohledem upřeným na Ježíše, který vede naši víru od počátku až do cíle. Pane, děkujeme ti za to, že nemusíme bloudit v tomto světě, že se nám stala a stále nabízí ta tvoje milost, která nás chce uvést na cestu životem k tomu správnému cíli. Prosíme tě, dej nám tvého ducha, když budeme přemýšlet nad tvým slovem, ať už jsme jako jednotlivci, jako manželé, anebo jako ti, kteří ztratili svého partnera a žijí v osamění. Děkujeme ti za to, že jsme všichni na té cestě víry a máme cíl, kterým si ty tvoje království. A tak nás, Pane, posilní svým slovem i v této chvíli. Amen. Manželství není sprint, ale celoživotní putování, běh. Jakkoliv byste to přirovnali. Je to tak? Ano. Někde byl začátek. A dneska jsem poměrně někdy smutný z toho, když se ptám mladých lidí, tak kde byl ten váš začátek, vaší společné cesty? A někteří hovoří, no když jsme se poprvé podívali jeden na druhého, láska na první pohled. Nebo když jsme se sestěhovali.
a dokážou vyjmenovat mnohé okamžiky. A ptám se, a byl nějaký takový veřejný rituál, sobáš, svatba, kterým jste to dali najevo? Papír, to my neuznáváme, to už je přežitek. A tak někdy skutečně mám takovou úzkost a bolest. Ano, vidíme ten trend v naší době. Papír nepotřebují. A tak říkám, víte co? Já vás nesoudím, to musíte vy přijít na to. Ale já jsem byl rád, že jsme s manželkou vstoupili tehdy 17.8. roku 1991 na společnou cestu životem před Pánem Bohem a tam jsme si slíbili svoji věrnost a lásku. A pro mě osobně to znamenalo zavřít zadní vrátka. Vstupujeme na cestu a zadní vrátka jsou zavřená. Kdykoliv můžete vystoupit, přistoupit, nastoupit. Ale před Pánem Bohem, když si člověk slíbí věrnost, pro mě osobně to tehdy znamenalo, není cesta zpět. Dokud nás smrt nerozdělí. A myslím si, že toto je možná něco, co dneska mladí lidé nechtějí slyšet, protože trend je jiný. Ale když to takto řeknu těm mladým lidem, tak někteří přišli a řekli, no to, co jste řekl, na tom jsme museli přemýšlet. A skutečně, asi to uděláme. A já se vždycky potěším, když vidím dva mladé lidi, kteří skutečně slibují před Pánem Bohem věrnost a lásku. Ale víte to, naše pohádky nebo i vaše pohádky často končí a byli spolu a žili šťastně až do konce. Fine, tečka. A ono se to zdá, že je to tak jednoduché. Být spolu, začít spolu a být spolu, to je procházka růžovou zahradou. Jenže dobře víme, že to tak vůbec není. A někdy, když si to tak myslíme, že to tak musí být a nic nás to nestojí, tak se dostáváme do velkých komplikací. A tak to první, co chci říci, apoštol říká, vytrvejme v běhu, jak je nám uloženo s pohledem upřeným na Ježíše. Nastoupili jsme na startovní čáru. Nebyl jsem maratonec, nejdelší trať, kterou jsem běžel, byla 10 kilometrů, ale vím, co to bylo před začátkem, než padl výstřel. Adrenalin, odhodlání, nadšení a když padl výstřel, všichni jsme vyběhli. Jenže kdo přepálil začátek, pak po prvních kilometrech už se mu začalo těžce dýchat, začalo ho píchat v boku, musel zpomalovat a někteří to vzdali, protože jim chybělo síly. A tak je důležité začít mít nějakou startovní čáru našeho vztahu. Ano, jako křesťané máme takovou startovní čáru křest. To boží přijetí, boží ano k člověku. Bůh nám říká, stavím tě na cestu víry. A je fajn, když to boží ano se spojí s tím lidským ano. A my vědomě, ať už při konfirmaci, anebo v pozdějším věku řekneme, Pane, chci jít za tebou, chci tě následovat. Stejně tak i v manželství. Chceme, Pane, na tomto místě vyznávat, že potřebujeme zdroj, kterým si ty sám
pro naše manželství, protože my jsme slabí a nedokonalí. A musím vám vyznat, že to, čím jsem díky Boží milosti a neskutečné trpělivosti mojí manželky. Kolikrát jsme procházeli v životě krizi. Kolikrát jsme byli v okamžiku skutečně, kdy nám ruce, nohy, všechno klesalo. Ale vždycky jsme přistupovali před Boží tvář a prosili: Pane, smiluj se. A já bych vám chtěl položit takovou otázku. Jsou různé etapy v životě člověka. Ten start, kde je to nadšení, kde jsou ideály, kde se rozbíháme a myslíme si, že tou lehkostí se nadnášíme a budeme nadnášet celý život. Pak možná přijde okamžik, kdy nás začne někde píchat, kdy začínáme ztrácet dech, kdy cítíme, že potřebujeme přibrzdit. Pak jsou okamžiky, kdy běžíme do kopce a jsme unavení, jsme spoceni. Okamžiky, kdy probíháme nějakým údolím zápasu s nemocí, zápasu s pochybnostmi, zápasu ve vztazích mezi rodiči a dětmi. To je takové období, nechci říci puberty. Přežij. Nejdůležitější přikázání: nezabiješ. A to, co jsem si opakoval, musíš přežít. A tak se vás chci zeptat, jak byste charakterizovali svoje manželství v současné době? Možná je to taková pohodová procházka po městském parku, kde obdivujete, žasnete nad krásami přírody. Možná je to ten náročný výstup, plný výzev, kdy funíte doslova do písmene, ale víte, že vrchol ještě je daleko. Možná je to ten sešup dolů. Vypadá to velmi jednoduše, že už nemusíte dodávat energii tomu manželství, ale pro mě osobně běžet dolů je mnohem náročnější, než vystupovat nahoru. Možná je to jiný moment. Zkuste teď chvíli přemýšlet o vašem manželství. V jaké fázi toho životního běhu se nacházíte? Jak byste ho definovali? A možná bude zajímavé, když přijdete po bohoslužbách domů, si říci vzájemně: no, o čem jsi přemýšlel? Jak vidíš to moje manželství v současné době? A možná zjistíte, že každý má trošku jiný pohled. Možná manželka si řekne: já to vidím jako ten výstup, a manžel: já to vidím takovou pohodičku, všechno jde hladce. Manželka se stará o děti, já mám pohodičku, všechno v pohodě. My jsme teďka v takovém krásném období. Děti už dorostly, mají svoje rodiny a my si užíváme dědečkovské a babičkovské povinnosti a řekneme, kdy chceme své vnoučata mít doma a kdy nechceme, kdy si je mají přijít vyzvednout, kdy se potěšíme a zase jich odevzdáme. A tak si říkáme s manželkou: to je skvělé období. Jednou za týden se pokucháme našimi 5 vnuky, poblbneme a zase odevzdáme a pak si oddechneme a 3 dny se z toho léčíme. Ale je to skvělé, když můžeme vidět, že my už nemáme zodpovědnost za výchovu. I když v tom s babičkou trošku zápasíme, protože babička povoluje mnohé věci, rozmazluje, rozmaznává po slovensky,
A já si říkám, že nebudu takovým dědečkem, který povoluje všechno. Já jsem řekl, víte co, děti, já jsem rekonstruoval tento byt a myslel jsem si, že mi to vydrží už do důchodu. A když vás tady vidím, tak si myslím, že za týden budu muset rekonstruovat byt znovu. A to nechci. Takže musíte poslouchat, musíte mít nějaké hranice. Bratři a sestry, každý jsme v některém období. A to, co je důležité, je, ať už se nám daří dobře, ať už prožíváme krizi víry, ať už si lezeme na nervy, ať už, obrazně řečeno, smrdíme jeden druhému, protože jsme spocení a není vábný pohled, tak si vždycky říkám, nezapáchá v mém manželství, v našem manželství neodpuštění, neláska, neporozumění. Pokud to je, tak to nenechávejme tak. Tak jak běžíme rychle do sprchy, abychom očistili svoje tělo, tak potřebujeme tu duševní očistu. Pojďme k Ježíši pod kříž, tak jak říká tento text. Vyznejme mu, ano, udělal jsem spoustu zlého, zranil jsem tě, řekl jsem ti něco, co tě bolí. Chci ti to vyznat, chci tě prosit o odpuštění. A znovu se společně dívat na Ježíše. Bratři a sestry, možná to zní jako fráze, ale vždycky, když se nám ztratí se zřetele náš zdroj lásky, Ježíš Kristus, jeho nepodmíněná láska k nám všem, pak budou nastávat a budou stále větší a větší konflikty. Ale vždycky, když se přiblížíme k Ježíši, přiblížíme se i k sobě navzájem. A to je jednoduché pravidlo. Když se přibližujeme ke Kristu, přibližujeme se i k sobě navzájem. A když odcházíme od Krista, tak se odcizujeme od sebe navzájem. A každý si běžíme svou cestou. Možná běžíme dolů a snažíme se nějak odběhnout. Odcizení je vždy velké nebezpečí. Následování Krista, cesta manželství, to není nějaký jízdní řád, ale to je dobrodružství, které sebou přináší mnohé výzvy. Ale to, co nám zůstává jako konstanta, je, Ježíš je před námi a my k němu směřujeme. A vždycky, když zbloudíme, když se ztratíme v tom našem vztahu, když si možná více lezeme na nervy, než obdivujeme toho druhého, je čas na duchovní proměnu a Boží milost. Je čas na to, abychom volali, Pane, ty vidíš, že nemám sílu v životě sám něco změnit. Ty vidíš, že náš vztah skomírá. Ty vidíš však touhu mého srdce, že chci povstat a jít znovu dál. Bratře a sestro, je důležité, abychom věděli, že láska neznamená dívat se do očí jeden druhému, ale dívat se stejným směrem. To řekl Exupery a myslím si, že je to pravda. Nejenom dívat se sobě do očí, ale dívat se jedním směrem na Krista. To je ta spojnice, to je ten motor pro náš život. Protože často, když ztratíme ze zřetele ten společný pohled na Krista, tak jeden druhého nějakým způsobem vždycky zklameme. Krize přicházejí, to je normální. Únava přichází, to je normální. To bychom měli vědět, že nejsme první ani poslední manželský pár, který prochází nějakým údolím, nějakým zápasem s pochybnostmi, nějakým vyčerpáním.
ale to, co bychom si měli stále uvědomovat, že je tu zdroj síly, zdroj obnovy. Na kolenou jde všechno dál a líp. A tak, bratři a sestry, to je vlastně program pro manželství. Když jeden padne, druhý, aby ho povzvedl. A když oba padnou, oba se odcizí, aby šli oba společně na kolena a volali: Pane, smiluj se, dej mi sílu znovu jít za tebou. Ty víš, že jsem udělal mnoho špatného, mnoho zlého. Přestěhovali jsme se před 1,5 roku z Třanovic do mého rodného domu, který je pod Beskydem. A to je pro nás taková každotýdenní výzva. Minimálně jednou za týden vyběhnout na Javorovi, který má 1000 metrů necelých. Jenomže my si to hlídáme s manželkou. Když vyběhnu já bez ní, tak mám styčený prst. Ale když ona 2krát vyběhne dopoledne, protože má volno a já musím být v práci, tak mám 2 vstyčené prsty. Tak to se trošku škádlíme a předbíháme. Ale mnohdy jdeme společně. A to je náš čas, kdy se společně modlíme, kdy společně obdivujeme krásu Božího stvoření a taky se radujeme z toho, že ještě se můžeme hýbat. Ještě můžeme jít nahoru a vidět potom krásu toho okolí. Bratři a sestry, milí manželé, milé sestry, milí bratři, ať už jste sami nebo máte touhu vstoupit do manželství. Stojí to za to, ale stojí to námahu. Není to samo sebou. A tak vám přeji, abyste v tom vašem životním běhu manželství, rodiny to nikdy nevzdávali. Vždycky, když mám předmanželské rozhovory, tak kladu mladým manželům na srdce a říkám jim: prosím vás, najděte si jeden manželský pár z vašeho okolí, na kterém vidíte, že i po 20, 30 více letech jejich manželství je pro vás vzorem, že je krásné, mají se rádi. Zajděte za nimi a řekněte, zdali by mohli být takovými lidmi, k nímž přijdete se svými zápasy vy. Někteří jsou překvapeni, ale mám zpětnou vazbu mnohých mladých manželů, kteří si to vzali za své a našli si takový manželský pár starší. A když přišla krize po zamilování, tak se skutečně dohodli a šli za tím starším manželským párem. A řekli si: my už asi to nezvládneme, my už asi musíme jít o to z sebe, my se už nemáme rádi, my už na sebe jsme alergičtí. A ti mladí manželé se usmáli a řekli: to máte pravdu. To víte, můžete mít takové pocity. My jsme je taky měli, ale překonali jsme tu krizi a jsme tady spolu i po 40 letech. Možná i to je taková jedna z myšlenek pro mladé manželské páry a rodiny. Najděte si takovou rodinu, takový manželský pár, který by vám byl vzorem a motorem. Pracujte na sobě, pracujte na vašem vztahu, protože je důležité nikdy nepřestat pracovat na svém životě, na svém vztahu k Pánu Bohu i ke své manželce. Když už byste řekli, ona mě už nemůže ničím překvapit, protože je stejná, já už všechno o ní vím, všechno znám, tak vztah by začal skomírat, chřadnout a upadat.
Rozhodnutí, která děláme dnes, určují směr do budoucna. A tak usilujme o to, abychom vnímali jeden druhého jako skutečně dar Boží milosti. Moje manželka je pro mě velikým darem Boží milosti. A jsem velmi vděčný na každý den, že můžeme spolu uléhat, můžeme spolu vstávat do nového dne a uvědomovat si, že Pán Bůh nám dává ještě ten čas, kdy jsme spolu. Když jsme procházeli nemocí, údolím, tak jsme si to uvědomovali ještě intenzivněji. Dnes tady jsme ještě spolu, ale zítra nemusíme. Ale chceme ten dnešní den využít naplno. A tak vám přeji, aby cesta za Kristem, ať už jste sami, ať už jste v manželství, ať už jste osamělí, byla požehnána tím, že nestratíme ze zřetele Krista, který si nás zamiloval a který nás pozvedá a staví na cestu víry a posilňuje nás k tomu, abychom doběhli do cíle a jednou získali tu nebeskou cenu Boží království. A tak, bratři a sestry, manželství není sprint. Manželství není souboj. Kdo první? Manželství je společný běh, společné putování. Ruku v ruce, bok po boku. Buďme vděční, že ještě takto můžeme společně kráčet a jednou dojít do nebeského domova a radovat se. Amen. Pane a Bože náš, ty vidíš, co se skrývá v srdci každého, který tady jsme i na tomto shromáždění. Možná mladého člověka, který vnitru touží po lásce, po vztahu, po manželství. Prosím, aby si vedl jeho kroky, naplňoval tvou milostí. Děkujeme ti za naše manželství, za mnoha manželství i v tomto sboru, za mnohé děti, které jsou ovocím tohoto manželství. Děkuji ti za to, že nemusíme být sami na výchovu, na to, jak vést rodiny v tomto světě plném chaosu, zmatku a různých nástrah. Možná jsou tady ti, kteří z vděčnosti vzpomínají na svého partnera, partnerku, se kterou se loučili a prožívají období stáří, samoty. Děkuji ti za to, že nemusí být sami, protože ty jdeš s námi se všemi. Ty nás neopouštíš. A tak, ať už jsme v jakékoliv životní situaci, v jakékoliv situaci osobní, sborové, rodinné, manželské, dej nám sílu, abychom vytrvali v běhu s pohledem upřeným na tebe a tebe nikdy nestratili z našeho života. Amen. Přijměte přání pokoje. A sám Bůh pokoje, nechť vás celé posvětí a zachová vašeho ducha, duši i tělo bez úrazu a poskvrny až do příchodu Pána našeho Ježíše Krista. Amen.